Dobrý den, dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás u předposledního dílu z Bloodborne. Dneska dojdeme celé DLC, včetně bosse Orphan of Kos. Takže jdeme na to. Začínáme přesně, kde jsme skončili. To znamená, kdyby náhodou někdo, tak je to lampička na Lighthouse Hut za Fishing Hamlet. Takže tady jsme si posledně otevřeli tuhle zkratku. Já jsem ani neodpočíval, takže tady tohle mám zabitýho. Proběhneme hned rovně a rychle pobijeme tady toho castera jednoho, jo? Tak a teď máme klid na toho druhého. A je to Poldingra, vylutujem, Boldemgem. Tady máme Boldemblodgem, tady se běhneme dolů a pobijeme tyhle. Nemusíš, jo? Já si myslím, že tady nic z nich nemáš. Jo, pouze potenciální loot. A Blood Echoes, který... Blood Echoes samozřejmě padnou, ale loot žádnej nepadnul. Tak, tady na žebřík a dolů. Tak, tady teďkon tyhle ty všechny prapodivný věci s některý budou probouzet, takže doporučuji si nahodit Moonlight Sword. Jo, protože oni se tady takhle vyrojej v tom. Jo, a samozřejmě Moonlight Sword nataženou R2 dává takhle plošnej útok. Jo, takže když si tady zaměříš nějakýho uprostřed, takhle to natáhneš. Tak dáváš plošní poškození. Ono je moc mátit nemusíš, jo, protože jenom tam, kde prostě uvidíš, že tam je loot, já prostě nevím, proč můj defekt je nějaký, že prostě se to snažím vždycky všechno, co vidím, vymlátit. Jo, tak jsme lehce zjistili. Který jsou obydlený ulitky. A můžeme pokračovat dál. Tady to přelezeme. Tady v tomhle rožku je item a jsem si prakticky jistý, že u něj právě je to obydlený. Pozor na to. Minimálně jeden. A je jich tady více, jo, to je, aby tě to pěkně překvapilo zezadu. Tak, Bloodstone Chunky. A já mám takový neblahý pocit, že to bude obydlený něco, ne? Jeden, OK. V pohodě. Tak mu tam pošlem jeden trust. Twin Bloodstone Shard, ale tady nám z něco padlo. No. Zase dva obydlený. Tyhle ty jsou prázdní, tady jaký vidíme jeden. Bum ho tam. Tak, tady vyběhneme nahoru a sebereme si tady Bloodstone Chunk opět a před východem vyskočil z ulity. Tohle znamená velký špatný pro něj, protože dostává větší poškození. Jo, a zaběhneme sem a tady sebereme poslední Bloodstone Chunk v tomhle místě. Tak, teď se dáme tady do jeskyně. Tady se skočí dva nemáci, nebo vylezou, jo, jsou to ty bezulity, jsou trošku agresivnější. Ale když se zastavíš na správný místě, jak to máš vyřešený, tak doběhneme dál a tady jsou gaťky. A ty jsou zase, jo, tady by zase byl pan Braidor Invader. Wow.
Tak, teď já zase přehodím na druhou zbraň. Tak, tady je to trošičku ošemetný, jo? Teď se dáme tady doprava a tam je to trošičku ošemetný. Támhle vzadu, jestli to tam teď vidíš správně taky, tak tam stojí právě zase ten jeden šamán a když k němu doběhneš, tak jsou tam dva tyto mrzáci skákací, jo? Takže... A tady je taky jeden. Takže tam takhle proběhnou. Zabij toho šamana. A pak máš klídek. Tak, King Cold Blood 10. Tady itemík, Madman's Knowledge. No a tady, teď samozřejmě opatrně, ale nespadneš dolů. Přeskočíš. Tak, doběhnem tamhle pro item. Great One's Wisdom. Tady slžeme žebříkem dolů. Tam si sebereme jenom item. Já si tady jenom otevřu poznámky. Tak, pardon. Sebereme gem a vydáme se nahoru. Vylezeme pěkně až hore. A teďkom použijeme tu páku. Ta nám tady spustí výtah. Jo. My jedeme nahoru a tam si otevřeme jednu branku. Tady sebereme teda itemík. King Cold Blood 10 a tady si otevřeme tuhle branku. Kdyby jsme náhodou umřeli, jo, máme příjemnou zkratku. Já se podívám jenom na jednu věc. Zdali u sebe mám dostatečný počet sedativ? Ano, 10. Protože samozřejmě, co tady nepotkáme, Winter Lanterny, to znamená ty paní, co na tebe házejí velký špatný. Tak. Takže sedativa máme připravený. Jo, a půjdeme tamhle. Tamhle bude potom boss. Posuneme výtah nahoru. Jo, a nadáme si zase nějaký setík, který nám zajistí trošičku defendu, graveyard, graveguard to na ten moment. Potenciálně i jako Ashin. Vidíš, že Ashin má vysoký resist, takže jo, graveguard nebo Ashin set. A dáme ho klidně celý, já si myslím, že on bude mít i na té helmě lepší. Tady Grey Wolf Cap. Nemá, na helmě nemá, nevadí. Jo, tak to máme takhle. Připravený sedativa, tohle nech proběhnout doprava. A tady se schovej za tu levou zeď a nech si přijít tu Winter Lanternu blíž. Jo, důvod je jednoduchý, protože vlevo je druhá. Jo, tak. Umlatí Urbigem, protože má tě nestihne grebnout. A pošli tam sedativa. Jo, pošlu sedativa, zbavím se toho. A vyběhneme na tu další. Pošlu tam sedativa. No a to byly dvě Winter Lanterny tady. Už nic dalšího špatného nás tady nečeká, tady vezmeme Blood Gem a King Cold Blood 11, tady vidíš, vlastně jsme zabili ty dva na Rakujo, jo. Oni se dají právě dát odsaď, kdyby se jako je nechtěl zabíjet z té studny, nebo si to nedařilo, nebo něco podobného, dá se prostě jakoby je zabíjet odsaď. Tady to uděláš tak, že buď tohohle jednoho, pak jako z dálky na ně budeš útočit, jo. A nebo na něj naházeš poison, jo, a pak prostě postupně jako nějak ustřílíš, no jako ideální postup to není, ale případně se to dá. Ah, pardon. Tak, vezmeme si Lead Elixir, tady nám padl Cursed
Ejde Blodžem, adept, ten je vlastně z dobrá farmící místo, dobrý farmící místo na gemy, protože Winter Lanterny dropujou gemy a dropujou dobré gemy, takže je to příjemný farmící místo, kdyby na to přišlo. Tak, teď tamhle vidíš rovně, jo, proběhneme až k němu, k tomu jednomu kouzelníkovi, tyhle ignoruji, jo, protože se chceme zbavit tohohle pána, jo, a pak tady začneme řešit tyhle ty hopkavý zmetky. Náročný. Máme gem, tady jeden nějaký divnej. Tak ho polutíme, tadyhle vlevo, no jako... Když tady nějak zvláštně nezaběhneš, tak by se neměl vytáhnout. Maximálně až při cestě zpátky. Tak, pokračujem dál. Sadím se, že tyhle jsou plný. Tadle bude taky. Pěkný. A tady, jo, nic záživného by si řekl, ale pozor, tady vidíš vpravo čáry fuka. Takže jeho spráskat. Máme z něj náboje. Tady jsme nějaký odpráskli a nic moc nedělo. A teďko on tyhle ty dva tady jako se za náma nadšeně rozběhnou. Ale ty už nejsou nějak významný. Vyběhneme nahoru. Sebereme si gem a sebereme si, dámy a pánové, druhý Blood Rock ve hře, který získáte z běžného hraní. Pokud nechcete utrácet inside, tak vrátíme se zpátky. Jo, nemusíš to probíhat. Není potřeba. Stačí použít Bolt Hunter's Mark, pokud ho nemáš. Doběhneš zpátky na výtah nahoru a dostaneš se na tu Lightning's Hut. Lightning's Hut, co to jmenu? Lighthouse Hut. Lampičku. Tak. Jo, na tuhletu. Vrátíme se domů, máme totiž na level, máme tam nějaký zároveň krvinky, kdyby jsme náhodou neměli, tak... Tak je tam máme. A půjdeme na posledního Bosando Grando. Nebo na posledního ne, jo, v návodech, ale v DLC. Tak, máme na level, super. Takže tam bouchnu tu sílu. Kouknu na krvinky, kolik jich máme. 4, 4, 2, to nám nedá dostatek na level, takže to nemá smysl. Jediný, v čem se ujistíme, aby jsme měli dostatek power paperu. 3, ne, ne, to nestačí. Takže si tady skočím do storage. Podívám se, jestli mám tady nějaký. Nemám. Pak si nakoupím. Inside, už svěstnic nepotřebujeme, takže je to jedno. Jo, já koupím jich 7, nebo hele, 7, jo, stejně by se jinak musel vracet, takže jich teď už se máme pěkných 10. Jeho totiž weakness samozřejmě, jelikož je to kin, no to jsem nemusel už, ale tak jsem to prostě udělal. Jelikož je to kin, tak největší weakness je trust a druhá největší weakness, nebo jako slabost, když to řekneme takhle, je fire. A no, co k tomuhle bossovi říct, Orphanov Kos je jeden z nejagresivnějších bossů ve hře a zejména ve druhé fázi, jo, takže na to je nutno se připravit. Co se týče armoru, tak já si vrátím do hry zase zpátky to, co jsme měli, to znamená Herald Hood, Herald Set přesněji, jo, klidně se můžeme ujistit, jestli náhodou tam na ten damage, pardon. Vždycky posílám výtah nahoru, jo. Nevím, prostě je to tak. Jestli tam na to fyzické poškození nebude něco lepšího, nýbrž si však myslím, že ne. Jo, protože tenhle pán je zejména fyzické poškození, trošičku arcaneu a trošičku boltu, když na to přijde podle ability.
Jo, takže tahle ta kombinace vlastně ironicky to, co nejlepší, co nám teďkon jakoby nějakým způsobem může hodit. Jo, protože to má tu kombinaci tak nějak jako ideální všeho. Jako další příprava dáme tady tohle. Kdyby náhodou, můžeme tady bouchnout full healy, jo. A to je asi všechno. Nedoporučuji používat peletku, protože samozřejmě ho s ní případně spálíš rychleji, ale taky mnohem rychleji spálí on tebe. No a on dokáže být celkem agresivní. No a tak se vydáme na něj. Tam jsme dávali Winter Lanterny a dáme se doleva. Já ho rád mátím v této verzi zbraně, jo. Nemám rád tu dvouruční. V tenhle moment je to prostě pomalejší a on je agresivní. Tady nic ti to nedává. Jo, ani když je vehementně všechny pobiješ, tak ti to ničemu tady nepomůže. Tak. Jenom je to taková terapie. A vydáme se na něj, dámy a pánové, vydáme se na něj. Funguje na něj pery, to znamená, pokud máš dobrý pery, použij pery, pokud radši dodžuješ, klidně dodžuj. Jo, je to na tobě. No a leze ven, šéfík. A bude nás mátit tou nejméně pravděpodobnou zbraní, a to je vlastní. Placenta. A ne, nemůžete tu zbraň získat. Jestli jsem chápal lore správně, je možný, že ne. Tak Orphanov Kos je vlastně potomek bohů prastarých. Vlastně vytvořený tím, že ne vytvořený, ale vlastně smrtí nějakého boha se takhle stane další jeho potomek sám sebe vlastně nějakým takovým prazvátým způsobem. No a hned jak se spátuje, jo, tak my tady bouchneme fire paper, no a začne Choro Moro Tocho. Jo, on na vás nebude na začátku reagovat. Takže máte v klidku čas tam jako to a teď už je to tady. Jo, nebát se tam posílat ty lahve. Protože on jinak bolí. Jo, ale jak vidíš, v každý fázi mu jde dát pery. Jo, takže opravdu tím jde dát celkem příjemně. Jsem byl brzo. To jsem byl brzo na tempery. Tak. Pokud si boukne do té zbraně zpátky, tak to bude dávat pod sebe, pokud jako... Tak. Teď ho přepínáme, nepřepínáme ho do druhé fáze ještě. Pamatuj na to, v obou fázích mu jde dávat. Mu jde dávat pery. Nikdo ale neříká, že to je zrovna lehký. Tak, a teď je potřeba. Jo, pryč od něj.
druhou fázi já osobně doporučuji už nejet na pery, ale prostě rolovat ho tam o 106 a prostě tam ten damage protlačit. Teď už klidně přepnu. Já jsem se nakrmil celým tím lightným útokem. To je špatné. Držet tam ty plný HPčka, tohle je špatný. Moje chyba. Je extrémně divoký, jo, musíš ho prostě párkrát rozkoušet. Jak vidíš, já jsem hodně potrpěl v té druhé fázi na to, že jsem se snažil dávat pery a já osobně ho v té druhé fázi ani neumím. Takže bohužel, já třeba uznávám v té druhé fázi za mě, jo, je to opravdu o tom, jak se tobě to líp hraje. Spíš hodně dočovat, jo, utíkat mu a ve správný moment prostě si tam najít ten opener a mlátit do něj. Takže to by bylo k poslednímu bossovi. Upřímně, trošku to bylo offoust, jako nebudem si říkat, žádná lahev nezbyla a dostali jsme kos Parasite. Tak, teďkon ještě neodcházíš, jenom si tady, jenom si ji zapal, jakoby, jo, nemusíš to dělat, ale jenom si ji zapal. A abys to měl oficiální dokončení, tak musíš tady, jo, a co vlastně tady jako dělat, že jo, tohle. Nightmare Slain. Oh. Sweet child of course. Dítě kosu se vrátilo do oceánu. The bottomless curse. Nekonečné prokletí, nekonečné nebe, nebo jako bez dna. Bez dna je prokletí, bez dna nebe. Bez dna moře. Přijímající vše? To je zajímavý. No a tohle to vypadlo ven, no. To dítko. Tyhle divno věci. A nebe se uklidnilo. No a my odportíme zpátky domů, dámy a pánové. A tím by se měli předposlední díl z kompletního průchodu na Bloodborne hotov. V příštím díle si ukážeme průchod post-depth dungeonem jedním, který využijeme, aby jsme nemuseli procházet 10-15 hodin těch různých challenge dungeonů, kde potom následně odpráskneme Tumerian Queen, kterou potřebujeme na trofej a pak nicméně to bude, jo, jedna epizoda bude právě ten dungeon, druhá bude královna a s královnou ve stejném díle zabijeme teďkon aktuálně bosse, kterýho jsme tady předtím načali. Já si myslím, že ho tam neuvidíme, i když se budou vehementně snažit. Je tam, hele. Jo, a zabijeme Moon Presence, tedy toho opravdového posledního bosse Bloodborne. Takže já vám děkuju za sledování a uvidíme se u toho dalšího dílu. Mějte se krásně a nashledanou.